Dobré ráno všetkým prajeme z Crayon a HPE. Vítame vás na dnešnom webinári na tému NIS2 alebo NIS2 prakticky. Moje meno je Tomáš Lejtrich za spoločnosť Crayon. Dneska sa vám prihovorí a bude odpovedať na vaše otázky aj Miro Holuša zo spoločnosti Crayon a takisto Ladislav Pecen zo spoločnosti HPE. Takže pustíme sa do toho. Ja verím, že pre mnohých nudnú a nie úplne záživnú tému NIS2 vieme prezentovať a vieme poňať zo zaujímavej stránky a pozrieť sa na to, vysvetliť, čo je NIS2 vlastne a akým spôsobom sa dotýka nás a vás ako subjektov, ktorí potenciálne majú prezentovať súlad s nariadením NIS2. Prečo je NIS2 technologická téma a prečo to neprezentuje nejaký právnik alebo právna spoločnosť. Ďalej sa pozrieme v slote Crayonu na akým spôsobom prakticky pristúpiť na súlad z NIS2 danej organizácie alebo dotknutých organizácií. A na konci Miro Holuša uzavrie prezentáciu s praktickým takou výzvou NIS2 ako príležitosť, pretože každá takáto povinnosť, ktorá môže na začiatku vyzerať ako veľmi veľká administratívna záťaž, v podstate sa dá pre každú organizáciu využiť aj ako príležitosť. Môj kolega Ladislav Pecen z HP sa bude venovať riešeniu GreenLake, hybridného cloudu. Vysvetlí pre mňa veľmi zaujímavý a krásny pojem hybridní zámierne a taktiež namapuje funkcionalitu HP GreenLake s požiadavkami NIS2. Chceme mať interaktívnu prezentáciu, takže vítame otázky pomocou chatu na engine a budeme radi, ak sa zapojíte do diskusie. Tak poďme na to, čo je vlastne NIS2. NIS2 je nariadenie Európskej únie, respektíve smernica o opatreniach na zabezpečenie spoločného vnímania a úrovne kybernetickej bezpečnosti v štátoch Európskej únie. Je to nástupca NIS-D alebo NIS jednotky v tomto prípade, čo bolo pôvodné nariadenie z EÚ, ale tá potreba, ku ktorej sa dostaneme aj kúsok neskôr, bola veľmi veľká, aby vlastne vzniklo NIS2 a išlo ruka v ruke s vývojom v oblasti kybernetickej bezpečnosti, respektíve aj útokov a tých horších alebo tých nepríjemných častí v oblasti IT. Samotné NIS2 bude pomocou transpozície v každom členskom štáte ukotvené či už v nejakej novele zákona o kybernetickej bezpečnosti alebo novom zákone o kybernetickej bezpečnosti, ak ho daný členský štát nemá. A takýmto spôsobom sa stane aj, alebo bude z pohľadu legálneho rámca podporené. Takže čo je NIS2? Je to komplexný rámec pre kybernetickú bezpečnosť a ochranu kritickej infraštruktúry. Je dôležité povedať, že EÚ sa vlastne snaží kolektívne v členských štátoch ochrániť práve kybernetickú kritickú infraštruktúru, a pomocou jasných požiadaviek, či už na ransomware management, celú governance kybernetickej bezpečnosti, akým spôsobom vlastne nahlasovať incidenty, sa snaží ochrániť práve kritickú infraštruktúru európskych štátov. Tou motiváciou pre NIS2 bolo ich niekoľko, ale hlavnými je určite nárast kyberútokov, ktorý rapidne vzrastol od roku 2020 aj v Európskej únii celkovo, ale myslím si, že aj v Českej republike máme niekoľko nepríjemných skúseností v štátnych inštitúciách, respektíve v verejných inštitúciách, kedy práve nedostatok governance, respektíve nedostatok implementovaných technických prostriedkov na ochranu toho IT prostredia vyústil do nepríjemných únikov dát, respektíve znemožnenia fungovania infraštruktúry alebo prístupu k dátam či už zákazníkov alebo nejakých dotknutých osôb. Dôležitou časťou, a myslím si, že Európska komisia nehovorí nahlas o tom, je aj taká malá klarita predchodcu NIS2, čo bol NIS-D alebo NIS-1, kde vlastne veľmi vágne a všeobecne hovorili o tom, čo majú dané subjekty robiť, respektíve členské štáty. A NIS-2 je takým vyústením toho, že
konkrétne hovorí, akým spôsobom má daný subjekt, ktorý je hodne aj v Českej republike, pristupovať ku kybernetickej bezpečnosti. No a posledným nejakým spôsobom neopomenuteľným faktom je ten, že kolektívne investície štátov Európskej únie alebo Európskej únie samé do kybernetickej bezpečnosti a do zabezpečenia toho, aby subjekty, respektíve kritická infraštruktúra bola ochránená, boli niekde na úrovni 42% z investícií v US. A toto bolo veľkou motiváciou vzniku nariadenia, respektíve smernice NIS-2, aby EÚ svojim štandardom sa priblížila k investíciám na strane US. Takže v skratke, aby som povedal, keď sa niekto spýta jednou vetou, chceme odpovedať, čo je NIS-2, tak NIS-2 diktuje a definuje, ako na kybernetickú bezpečnosť. Podobne ako iné nariadenia, niektorí ľudia vidia similaritu v tom spôsobe vlastne implementácie z GDPR, ktoré tiež, tak ako aj NIS-2, definuje, ako majú subjekty vykonávať a stavať sa ku kybernetickej bezpečnosti. Nedefinuje presný spôsob, nebo aj nejaký technologický nástroj alebo riešenie, ale definuje, čo daný subjekt má robiť, na čo nemá zabudnúť, čo je predpokladom preto, aby v prípade kontroly tých kontrolných úradov potom vedeli deklarovať súlad z NIS-2 a tým pádom kolektívne zvyšovať kybernetickú bezpečnosť či už krajiny EÚ a samotných subjektov a prispieť ku bezpečnosti a ochrane kritickej infraštruktúry v EÚ. Takže možno to pár čísiel, týka sa to 27 krajín. V Českej republike je približný počet subjektov, ktorých sa NIS-2 dotýka, 6 000. Nie je to malá skupina. Tieto subjekty sú z rôznych oblastí a jedným z rozdielov NIS-D a NIS-2 je práve rozšírenie oblastí, v ktorých subjekty sú dotknuté NIS-2. Pokuty podobne ako za GDPR sú masívne. Samotné nariadenie a tá transpozícia do zákona bude, že pokuty môžu byť až do výšky 10 miliónov eur, respektíve 2% z celosvetového alebo nejakého globálneho obratu daného subjektu. Dnes sú známe niekoľké termíny. Jeden z teraz dôležitých termínov je práve ten termín transpozície, čo je 17. október 2024 tohto roka. A v materiáloch EÚ je definovaný január 2025, kedy členské štáty sa zaväzujú začať s kontrolou, respektíve začať s validáciou toho, v akom stave vlastne je súlad v danej krajine, súlad subjektov z NIS-2. Takže nevieme presne dnes povedať, čo to znamená, kedy budú od kontrolóra napríklad naskedžulované nejaké prvé kontroly. A to však nie je podstatné a rozmýšľať nad NIS-2 treba ako nad témou, ktorá sa týka nás. Je to niečo, čo upravuje disciplínu a agendu kybernetickej alebo informačnej bezpečnosti. Je to niečo, čo žijeme každodenne a preto to nie je podobne, ako bol napríklad GDPR, že musíme začať nejaký papierový projekt a jedného dňa mať niečo v šuflíku. O tom NIS-2 nie je. Takže čo vlastne NIS-2 je? Môj background nie je právnický, alebo teda právny a ja veľmi silne stojím za vyhlásením, že NIS-2 je technologická agenda. Čiže nie je to ako GDPR spomínané, kde veľa subjektov pristúpilo k tomu súladu s GDPR takým spôsobom, že si dali vypracovať alebo vypracovali dokumentáciu, nejakú procesnú, ktorú si schválili, prijali túto dokumentáciu ako interne v rámci daného subjektu a potom ju zavreli do šuflíka a tá dokumentácia nežije a celá tá agenda nežije. Takýmto spôsobom nie je možné dosiahnuť alebo preukázať súlad s NIS-2 smernicou alebo nariadením. NIS-2 je, ako som už na začiatku povedal, súbor toho, ako pristupovať ku kybernetickej bezpečnosti a ochrane. A každá z oblastí, ktorá je definovaná v NIS-2, v podstate korešponduje s nejakým konkrétnym
infraštruktúrnym, respektíve procesným alebo nejakým manažerským opatrením alebo potrebou v oblasti IT a kyberbezpečnosti daného subjektu. Uvádzam ako jeden príklad. Jedna z oblastí alebo okruhov NIS-2 povinností sú manažment a governance softwareu, licencií a prístupov, kde na strane tej technologickej, respektíve procesnej, je vykonanie licenčného auditu subjektu, ktoré si môže daný subjekt vykonať sám. Je to veľmi jednoduché. NIS-2 nedefinuje, ako k tomu pristúpiť, ale definuje to, že táto potreba existuje a daný subjekt by mal mať spracovanú celú agendu ohľadne manažmentu alebo asset managementu licencií pre softvéry. A je to konkrétnym príkladom niečoho, kde veľké organizácie, ktoré majú nejaké multiplatformové prostredie, sa vedia obrátiť aj na partnerov, ktorí daný licenčný audit pre nich efektívne vedia vykonať. Takže to je taký malý, jednoduchý príklad toho, kde okruh povinností NIS-2 je vlastne, sa dá veľmi ľahko pretaviť alebo projektovať do konkrétnej aktivity na strane danej organizácie. No a viackrát som spomenul slovo governance, tak ja si myslím, že stratégia, respektíve governance naprieč IT prostredím sú vlastne základom samotného súladu s NIS-2 a určite ten začiatok je práve pri infraštruktúre, pokračuje cez procesy a riadenie bezpečnosti IT, respektíve celkový IT ako takého a potom samotného IT užívateľa a procesov, ktoré sú spojené s ním. Čiže aj tá grafika dole ilustruje taký, že NIS rámec je síce na začiatku, ale vlastne je rozliatý a aplikovaný cez všetky aktuálne nejaké segmenty alebo oblasti IT organizácie, respektíve IT prostredia. A či je to manažment ransomwareu, čo je veľmi konkrétna nejaká disciplína alebo aktivita v oblasti kyberbezpečnosti, tak sa dotýkame naozaj až po jednoducho ohraničené procesy typu biometrická autentifikácia a podobne. Veľkou témou samozrejme dnešnej dobe je cloud, bezpečnosť cloudu. Dennodenne vidíme aj veľké migračné projekty, kde štandardné on-premové inštalácie už nie sú v plánoch alebo stratégiách organizácií a spoločnosti alebo subjekty sa pravidelne rozhodujú o kompletnej alebo čiastočnej migrácii do cloudu, kde zabezpečenie bezpečnosti samotného cloudového prostredia a infraštruktúry v cloude je veľmi dôležitá a ja si myslím, že je takým základom preto, aby daný subjekt bol pripravený a vedel demonštrovať súlad s NIS-2. A o tom bude hovoriť aj môj kolega Ladislav Pecen z HPE. Ja ten môj slot uzavriem, ten teoretický slot uzavriem týmto možno trošku busy slajdom, ale snažil som sa dať dohromady zo pár odporúčaní pre agendu súladu z NIS-2. Z jedného pohľadu sa to môže javiť ako veľmi komplikovaná agenda, ale v princípe, tak ako aj s inými oblastiami, ten prístup je veľmi jednoduchý. Odporúčame začať s hodnotením aktuálneho stavu, to znamená s hotovením nejakej rozdielovej analýzy alebo gap analýzy, kde sa momentálne subjekt z pohľadu NIS-2 súladu nachádza, kam by sa mal dostať, to znamená, čo sú tie samotné okruhy NIS-2 požiadaviek, naše chápanie alebo naša taká transpozícia tých NIS požiadaviek je na ľavej strane. Tie oblasti, ktoré my vidíme z pohľadu Crayonu, sú analýza rizík, riadenie bezpečnostných incidentov, kontinuita, business continuity, kam patrí určite backup and restore, o čom budeme hovoriť neskôr v prezentácii. Novinkou a veľmi zaujímavou súčasťou NIS-2 je bezpečnosť dodávateľského reťazca. NIS-2 veľmi jasne a priamo hovorí o požiadavke dotknutých subjektov, že nie len, že musíme a máme mať zmanažovaný a súlad z NIS-2 nás ako subjektu, ale keď sme kritický subjekt alebo tzv. Essential subjekt, tak sa musíme pozerať aj na kyberbezpečnosť, respektíve practices
u našich kľúčových dodávateľov v tom dodávateľskom v supply chain nejakom chaine. Toto je niečo nové a vlastne veľmi šikovne dáva subjektom aj taký nástroj, respektíve opodstatnenie diskusia požiadaviek samotného subjektu na ich supply chain stakeholderov. Takže toto je veľká oblasť, nová oblasť. V podstate žiadne to nariadenie ešte takýmto spôsobom nedávalo tak jasne najavo tú potrebu súladu dodávateľského reťazca. Už spomínaný software, licencia, prístup, samozrejme nejaká vedomostná úroveň v danom subjekte, či už na úrovni expertov na kybernetickú bezpečnosť, ľudí, ktorí dennodenne pracujú v oblasti security, ale zároveň aj školenia manažmentu, ktorý nie priamo má na starosti bezpečnosť, respektíve kybernetickú bezpečnosť subjektu, ale bežného, stredného a vyššieho manažmentu a taktiež kľúčových zamestnancov, key userov, systémov, ownerov, biznisových systémov a tak ďalej. Šifrovanie údajov už asi dneska štandardom, ktorý ani nebudeme veľmi rozoberať, ale NIS-2 vlastne definuje, ako si predstavuje, ako by malo byť na tej EU úrovni 27 členských štátov, čo sú tisícky, 10 000 subjektov, ako by k tomu malo dojsť. Taktiež bezpečnosť ľudských zdrojov, trošku vágna oblasť z pohľadu NIS-2, ale predsa len je dobre, že už je otváraná a je definovaná. No a MFA, respektíve komunikačné nástroje a enkrypcia, či už jednoduchých e-mailových komunikácií alebo iných datových tokov v organizácii. Na ľavej strane vidíme tie požiadavky a vlastne tým zhodnotením aktuálneho stavu, respektíve zhotovením nejakej rozdielovej analýzy, vieme povedať, dnes sa subjekt nachádza tu a voči požiadavkám NIS-2, ktoré sú na ľavej strane, je tento gap, tento rozdiel definovaný. A definovaný primárne teda v oblastiach infraštruktúry, samotných security komponentov infraštruktúry a vie daný subjekt potom dať dohromady plán rozvoja súladu pre NIS-2, ktorý v podstate jednak jednej je aj plán rozvoja stavu a zlepšenia kybernetickej bezpečnosti a bezpečnosti IS daného subjektu. Z daného plánu potom vyplynú projekty, ktoré môžu byť čisto technologické, napríklad implementujme MFA, multifaktorovú autentifikáciu, alebo môžu byť governance, implementujme lepší proces riadenia security incidentov. Takže tie samotné projekty sú veľmi špecifické a mali by priamo nadväzovať na plán rozvoja danej organizácie. No a po ukončení, ale aj v podstate už od začiatku je dôležitý ten kontinuálny governance alebo ongoing governance celej disciplíny kybernetickej bezpečnosti. Na pravej strane sú niektoré príklady technologických riešení, ktoré dnes tu sú a sú vlastne priamo aplikovateľné na NIS-2. Či už samotná rozdielová analýza, kybernetický audit, riešenia od rôznych vendorov, implementácia MFA, licenčný audit, samotná infraštruktúra a cloud, ktorá sa síce dostala na 8. miesto, ak sa nemýlim, ale v princípe je to alfa omega, je to tam, kde máme začať. Backup and restore s veľkým dôrazom aj na restore. Znamená, tá naša skúsenosť, ktorú máme so zákazníkmi a partnermi je, že veľmi silné boli implementované projekty v oblasti backupu, ale ten samotný restore a tá disciplína a schopnosť organizácií vlastne z robustných backupov v prípade potreby urobiť restore nie je tam, kde by mala byť. Enkrypcia a potom testovanie a pravidelné testovanie, či už na úrovni užívateľa alebo na úrovni infraštruktúry a už spomínaná governance. Takže v sumáre NIS-2 je technologická téma. NIS-2 má za sebou štandardný prístup zhodnotenia aktuálneho stavu a prípravu plánu na to, ako zlepšiť, respektíve dosiahnuť súlad s NIS-2. A tie samotné projekty, ktoré by sa mali objaviť v pláne rozvoja, respektíve mali vyplynúť z plánu rozvoja súladu s NIS-2, sú čisto technologické, respektíve governance témy v oblasti kybernetickej bezpečnosti. A
A vrátim sa naspäť a vyzdvihnem, že infraštruktúra, do ktorej dneska neodmyslne patrí cloud, je takým základom toho, aby sme mali na čom stavať. Týmto by som odozdal aj slovo kolegovi Ladislavovi z HPE, ktorý nám odprezentuje riešenie GreenLake, ktoré si myslím, že v dnešnom veľmi pragmatickom vnímaní infraštruktúry versus cloud alebo on-premovej infraštruktúry versus cloud je jedinečné a ja som rád, že tento priestor nám kolega dá. Ďakujem pekne. Tak dobré dopoledne i ode mě. Jak již můj předřečník mě představil, jmenuji se Ladislav Pecen, pracuji ve společnosti Hewlett Packard Enterprise, budu zkráceně používat i HPE. A v těch příštích několika minutách bych se rád věnoval právě tématu HPE GreenLake, co to vlastně je, jak to souvisí se strategií hybridního cloudu, hybridního IT a jak nám to může pomoci adresovat některá rizika plynoucí právě ze všelijakých bezpečnostních směrnic, například NIS-2. Pro ty z vás, kdo neznají společnost Hewlett Packard Enterprise, nejdříve možná stručné představení. Nejsme ti, kdo vyrábí tiskárny a notebooky. To je jiná firma, která sice má v názvu podobná slova, ale už několik let je to samostatná firma. My, tedy Hewlett Packard Enterprise, se zabýváme zejména podnikovými řešeními infrastruktury. To znamená, navrhujeme a realizujeme řešení postavená na klasických komponentách typu servery, storage, LAN, SAN, software. V dnešní době samozřejmě jsme i v oblasti moderních cloud native řešení, CI/CD, kontejnerizace a samozřejmě jdeme i cestou směrem k podnikovému využití umělé inteligence, ale to už by bylo téma trošičku bokem. A to, co HPE není, nejsme cloudový provider. Pokud tedy si odmyslím nějaké specifické oblasti kolem AI, tak nemáme datacentra, kam by si zákazník nahrál data a roztlačil tam aplikace. Nic takového nemáme, přesto podtitul té prezentace je bezpečný cloud, který přichází k vám. V průběhu toho dnešního povídání vysvětlím, jak je to myšleno. A byl bych rád, kdybyste zapomněli všechno, co budu říkat, tak aby když se vám vybaví, když vidíte HPE GreenLake, tak aby se vám vybavilo právě tady toto heslo bezpečný cloud, který přichází k vám. A pojďme se podívat, co je tím vlastně myšleno. Pokud bych začal úplně od začátku, nějakou motivací, proč vlastně tohleto celé děláme, proč se tím zabýváme. To, co my de facto vidíme u našich zákazníků, je určitý vývoj. Už to tady i zaznělo v předchozím povídání, kdy vlastně ten klasický legacy, takzvaně přístup, kdy firma jde ke společnosti typu HPE nebo Crayon a řekne, potřebovali bychom 10 serverů, 2 disková pole, dáme si to do naší serverovny a budeme tam provozovat svoje aplikace. To je sice přístup osvědčený a fajn, ale dnešní moderní doba si žádá víc. Ukazuje se, že data například ve velké většině nebo ve velké části nevznikají v datacentru, ale vznikají někde na kraji sítě. To je ten edge, který je vidět na tom slajdu. Ukazuje se, že řada firm, kromě i ty firmy, které mají a provozují svoje datacentra a v tom svoji infrastrukturu a aplikace, tak čím dál více některé z těch aplikací, kde je to třeba snadné z řady důvodů, migrují do cloudu nebo využívají public cloud nějakým způsobem, ale ne vždycky řízeným a ředitelným způsobem. No a dalším velkým tématem je pochopitelně umělá inteligence. AI je něco, co má každá firma na stole. A některé firmy už toto téma zvedly a snaží se nějakým způsobem uchopit, ale je to také věc, která je postavená na velkém množství dat a kde je zapotřebí zajistit jejich bezpečnost. No a co se tedy může stát, když
když se vlastně ten hybridní koncept, hybridní cloud, k němu nepřistupuje systematicky, ale může vznikat živelně. Pak vznikne něco, co je hybridní prostředí, které by se dalo označit hybridní díky náhodě, nikoliv díky designu. A to není vždy dobře, protože se nám objevují některá rizika, která by se objevovat neměla. Která rizika to jsou? No tak v první řadě, pokud k tomu budu přistupovat přímočaře a jednoduše, můžu identifikovat některé workloady, některé aplikace, které by třeba mohly běžet ve veřejném cloudu, no tak je tam dám. Ukáže se pak třeba, že se mi zvedla latence neakceptovatelně, tak se budu snažit je zase vrátit nazpátek. Zjistím, že to je drahé, nebo to nejde, protože neexistoval exit plán z cloudu. To je všechno z praxe, to se na tom trhu skutečně děje. Mohu vidět rizika s tím, že nevím přesně, kde mám data a s tím související bezpečnostní rizika. Nemusí to být snadno a jednotným způsobem říditelné. Čili celá řada věcí, které normálně ve firmě nechceme. Jak z toho ven? Společnost Hewlett Packard Enterprise se před několika lety vydala cestou takzvaného hybridního IT, hybridního cloudu, jakožto své myšlenky, o které si myslíme, že je v zásadě v pořádku, jenom je potřeba ji uchopit nějakým způsobem systematicky. Co to konkrétně znamená? Konkrétně to znamená například, že ať už to hybridní prostředí máte roztaženo do jakékoliv šíře, tak byste měli vždycky mít jednotnou zkušenost, takzvanou jednotnou cloudovou zkušenost. A s tím souvisí i ta první část toho podtitulu Bezpečný cloud, který přichází k vám. My ten cloud nevnímáme jako místo, kde něco je, data nebo aplikace, ale jako zkušenost. To znamená, nikdo si nedá data a aplikace do cloudu, protože si řekne, no já to už nechci v datacentru, bude lepší, když to dám pryč za 9 hor a ať si to tam žije a proto to tam dám. Tak to není. Všichni jdou do toho cloudu proto, že získají jednoduchost. Je nový projekt, velmi rychle si vytvoří, naprovižnují prostředí pro tento nový projekt. Když potřeba není, tak se ho zase zbaví poměrně rychle. Platí pouze za to, co využijí. To znamená, ta cloudová zkušenost je to gro a to důležité, co je na tom cloudu. Dneska tu cloudovou zkušenost u public cloudů realizujeme pomocí cloudových portálů jednotlivých hyperscalerů, Amazon konzole, Microsoft Azure portál a podobně. My v HPE toto rozšiřujeme a rozšiřujeme tuto cloudovou zkušenost směrem dovnitř, do on-premových datacenter, do kolokací a tak dále. Bude vidět v zápětí. Další vlastně téma velké, které v tom hybridním přístupu je nutné vidět, je právě schopnost přizpůsobit se. Ať už ty aplikace a data jsou kdekoliv, v cloudu veřejném nebo v cloudu privátním, on-premově, pořád potřebuju v rámci té cloudové zkušenosti mít možnost prostředí přifouknout podle potřeby, případně ubrat. Musím to nějakým způsobem řídit efektivně. IT operations nad tím mít governance a podobně. Čili aby to mělo nějakou takzvaně štábní kulturu. No a ten poslední bod, jednoduchost. V jednoduchosti je síla. V public cloud zkušenostech právě ta jednoduchost typicky bývá. No tak my v HPE chceme toto přinést napříč celého hybridního prostředí. A automatizace, pochopitelně v dnešní době automatizuje se kde co musí mít bezpečné API, aplikační programové rozhraní, které se zapojí do příslušných automatizačních nástrojů a je možné s tím pracovat. Jak se to u HPE zhmotní do konkrétních produktů? No, zhmotní se to velice snadno a je to vidět velmi dobře na tomto slajdu, kde ta zelená šipka, která je napříč celým tím slajdem a na které je napsáno HPE GreenLake, tak nám vlastně symbolizuje ten jednotný přístup, jednotnou správu celého toho prostředí, které my říkáme HPE GreenLake Platform, čili je to takzvaná platforma, pomocí které, kam se uživatel přihlásí, autentizuje,
má tam nějaké svoje definované role a prostřednictvím které pracuje s celým tím svým hybridním prostředím, ať už se jedná o, když to zjednoduším, VMK v Azure, anebo se jedná o virtuální farmu, která je on-premově v jeho datacentru nebo v kolokaci. Čili je tam skutečně jednotný hybridní provozní model a hybridní zkušenost realizovaná jedním volantem, jedním přístupovým místem. A to sebou nese pochopitelně celou řadu dalších pozitiv. Kromě jiného, funguje to podobně, jak jste zvyklí z veřejného cloudu, to znamená samoobslužně. Já nad tím řešením, které mám v rámci GreenLakeu, tak mám samozřejmě samoobslužný portál, pomocí kterého s celým tím řešením pracuji. Platím pouze za to, co spotřebuji. Ať už se jedná o gigabajty na diskovém poli nebo VMK, zkrátka předem se definuje metrika, pomocí které se měří, a předem se definuje cena za jednotku. S tím, že se dá pochopitelně škálovat. To znamená, i když se pohybuji v té části toho hybridního IT, která je privátní, tak je to navrženo tak, abych skutečně v případě, že je nutné mít k dispozici více zdrojů, tak tam je pro ně ta rezerva, která se použije. A pochopitelně je možné toto prostředí mít manažováno například společností Hewlett Packard Enterprise. Čili... Tak máme tady, přeruším teda na chvilku, máme tady jeden dotaz. Ano. Je možné v rámci řešení HP GreenLake zajistit predikovatelnost nákladů? Ano, to je, řekl bych, relevantní dotaz přesně k tomuto slajdu. Bavili jsme se o tom, že platíme pouze za to, co se spotřebuje. A to je ten veliký rozdíl oproti tomu předchozímu legacy přístupu, kdy vy nakoupíte železo, infrastrukturu s nějakou nutnou rezervou, to všechno se zaplatí dopředu, neplatí se tedy za spotřebu, ale investuje se na začátku. A nebo opak toho, zřídí se infrastruktura ve veřejném cloudu, kde potom, pokud je to neřízeno, mohou ty náklady enormně explodovat. V tomhle případě, jak už jsem řekl, v rámci HP GreenLake se definuje na začátku a zasmluvní metrika, kterou se měří, a to může být, jak už jsem řekl, počet VMek, virtuálních CPUček, mám-li řešení pro Subhanu, což je in-memory řešení, tak se měří spotřebovaná ramka, mám-li datové úložiště, mohu měřit spotřebované gigabajty a tak dále. Ta metrika se definuje na začátku. Na začátku se také smluvně definuje cena za jednotku. A tím pádem si každý může jednoduše promítnout tu cenu, kterou bude platit po to smluvní období. Samozřejmě musí si do toho naprojektovat případný svůj předvídatelný růst, ale určitě zná dopředu a má zasmluvněnou cenu za jednotku a to, jakým způsobem se měří. Takže myslíme si, že to přináší přesně tu predikovatelnost nákladů, nemůže tam nic explodovat do nekonečných výšin. Pojďme se podívat dál a více si upřesnit, co je to tedy ten HP GreenLake. Ještě to tady úplně nezaznělo. HP GreenLake je především brand, je to značka, kterou v souvislosti s produkty Hewlett Packard Enterprise vidíme velmi často. A je to tedy značka, která pod sebou skrývá portfolio služeb typu Infrastructure as a Service, Software as a Service, anebo klasických služeb typu SS Service, na infrastruktura nebo řešení jako služba. Tady na tom slajdu je to dobře vidět, opět uprostřed zelená šipka, která značí tu takzvanou HP GreenLake platformu, což je ten jeden centrální bod, přes který se tato platforma řídí, ještě o tom bude řeč v zápětí. No a v té spodní části slajdu vidíme něco, co je označené jako řešení typu Flex, což je ta úplně největší klasika, která byla v minulých letech nejčastěji nasazována. To znamená
ve spolupráci s vámi, se zákazníky, se vydefinuje, jaké infrastrukturní řešení je potřeba, ať už je to virtuální farma, řešení pro databáze, pro desktopy, případně SAP HANA, cokoliv je v podstatě možné nad jakýmkoliv typem hardwareu. A následně se nad takto definované řešení nasadí vlastně celý ten mechanismus, kdy vy toto konzumujete jako službu. To znamená, fyzicky se to řešení, ta infrastruktura přesune na vámi určené místo, do datacentra nebo do kolokace, kam si řeknete. A společnost HP to tam dodá, provozuje a účtuje vám měsíčně vlastně spotřebované jednotky měřené podle předem definované metriky za předem definovanou a zasmluvněnou cenu. Čili to je řešení typu Flex. Stejně tak se z HP GreenLake platformy ovládají, řídí a vytváří a ruší služby, které jsou takzvaně cloud native. To je něco, co začalo vznikat v nedávné minulosti. Bavíme se tady o službách zejména typu Infrastructure as a Service, například je to vidět vlevo, kdy je možné velmi snadno spravovat, vytvářet, rušit, dohledovat VMK, kontejnery, bare metal systémy a to všechno z cloudu. A ve skutečnosti ten hardware, na kterém tohleto běží, může být tam, kde vy řeknete. To znamená, buď to je to u vás na nějakém třeba z HCI řešení v serverovně, anebo je to roztaženo někde do veřejného cloudu. To je skutečně univerzální služba. Jsou tam samozřejmě cloud native služby na IT operations, na orchestraci. Jsou tam služby typu bloková a souborová úložiště, kdy vy nejdete cestou, že byste si objednali jedno diskové pole a někam ho dali, ale jdete a řeknete, já bych potřeboval diskové pole kategorie Mission Critical, zhruba s takovou a takovou kapacitou a už vidíte a platíte skutečně jenom za to, co vy spotřebujete. Někde na pozadí se skutečně to pole vyrobí, dodá se tam, kde vy řeknete, ale vy to vidíte a řídíte tím cloudovým způsobem. To znamená, alokujete podle potřeby, rušíte podle potřeby, platíte za to, co spotřebujete. Je tam spousta dalších nástrojů, je tady heslo hybridní datová platforma, to se zase týká řešení pro data lakey, v dnešní době velmi moderní řešení, kdy nám hybridní datová platforma umožní vlastně mít zase napříč edge to cloud, edge to data center prostředím, mít jedno úložiště s jednotným namespacem, kam můžu nahrávat data strukturovaná, nestrukturovaná a dále s tím pracovat podle principů data lakeů, případně to použít dále třeba pro trénování umělé inteligence. Jsou tady služby pro zálohování, backup recovery z on-premu do cloudu, z cloudu do cloudu, které právě, což je jedna z těch věcí, které mohou adresovat některá rizika uvedená právě v té směrnici. Disaster recovery. Je tady ochrana proti ransomwareu. To je téma, které si zaslouží možná malinko širší komentář, protože v dnešní době, kde kdo říká, my vám navrhneme řešení, které vás ochrání proti ransomwareu. Většinou tam pak vidíme, že se skládá z nějaké immutable storage, kam se tedy nahrávají v nějaké podobě data, která nelze nějak jednoduše modifikovat, to znamená změnit, zašifrovat a tak dále. Něco kolem toho. No ale ten hlavní problém u ransomwareu je vůbec zjistit, že ten systém byl tím ransomwarem napaden a že tam někde něco například šifruje. A my na tohle to máme zase technologie, které kromě toho, že vám třeba vytváří disaster recovery prostředí například někde v cloudu, pomocí speciálního nástroje označené jako HP GreenLake for Disaster Recovery, tak to disaster recovery prostředí, do něj se vlastně ta data sypou v podobě takzvaných checkpointů. A ta technologie, která je zatím, jmenuje se Zerto, je to jedna z firm, kterou jsme akvírovali, tak ta technologie je schopná pomocí pokročilých heuristických algoritmů na těch datech, která vlastně přenáší do toho disaster recovery prostředí, tak poznat, že je něco jinak. Například, že tam došlo k nějakému šifrování.
Což je typicky to, co dělá ten ransomware. Nejdřív to dělá skrytě, ale my to potřebujeme poznat co nejdřív. To znamená, tahle ta technologie je schopna to detekovat. V momentě, kdy to detekuje, tak ten daný checkpoint označí příslušným tagem, aby se vědělo, pozor, od tohoto checkpointu je tam nějaké riziko. A pokud se pak ten ransomware takzvaně projeví, to znamená chce výpalné a tak dále, tak je tady vidět přesně, kde to začalo, kde se to začalo projevovat na datech a je možné se vrátit do toho nejbližšího bodu před tím tagem, kde se zjistilo teda něco podezřelého. Takže to je jenom malá ukázka jedné z technologií, které mohou adresovat právě ta bezpečnostní rizika. Takže když to shrnu, to důležité je Edge to Cloud platforma, to znamená jednotný volant, prostřednictvím kterého realizujete tu cloudovou zkušenost, ať už mám pod tím on-premové železo v datacentru, v hostingu, anebo to mám roztaženo skutečně do veřejného multicloudu. Tak my děkujeme za vaše dotazy. Máme tu další a jedná se o jaký typ on-prem infrastruktury je možné začlenit pod HPE GreenLake. Dobře, děkuji za dotaz. To je, řekl bych, velmi dobrý dotaz. Jaký typ infrastruktury je možné pod HPE GreenLake začlenit? No, stručně řečeno, veškerou infrastrukturu. Ten hybrid IT nebo hybrid cloud model máme jako HPE strategii už několik let. Před těmi roky to začalo tak, že se v rámci toho GreenLakeu bylo možné takzvaně as a service dodat pouze třeba serverovou infrastrukturu vybraného typu. Dnes se to týká skutečně všeho. Serverů od malých po velké, po mission critical, diskové pole od malých po velké, backup řešení, softwary veškeré, abych na něco nezapomněl. V podstatě celého portfolia HPE produktů, všechny je možné poskytnout právě takzvaně as a service a s tím, že vy k ním přistupujete prostřednictvím HPE GreenLake platformy. Čili stručná odpověď je skutečně všech produktů. A ještě bych se tady vrátil k tomu podtitulu té prezentace. Kdo si vzpomene, bezpečný cloud, který přichází k vám. A to přichází k vám je přesně ta část té celé skládačky, kdy vy vlastně se k infrastruktuře chováte jako ke cloudu, ale ve skutečnosti to svítí někde u vás ve vašem bezpečném datacentru, data máte pod kontrolou u sebe, ale pracujete s tím moderním způsobem, tou moderní cloudovou zkušeností, která, jak již jsem několikrát řekl, je realizovaná právě tou HPE GreenLake platformou. A to je možné si představit tak, jak je na tomto slajdu, jako jakýsi portál. Mimochodem má veřejně známou adresu common.cloud.hpe.com. A tam vidím všechny ty potřebné věci. To znamená, vidím tam, jakou techniku pod sebou mám. Pokud tedy to moje prostředí hybridní má nějakou privátní část. Čili to tam vidím, mohu to rovnou spravovat. Všechny ty infrastrukturní komponenty, ať už to jsou servery nebo storage, mají cloudový management. Veškerá údržba se provádí cloudovým způsobem, patchování a tak dále, upgradey. Vidím tam provozní informace, je tam integrován vlastně celý operations management. Akvírovali jsme nedávno společnost Opsram, která na tohle má velmi silný produkt, který byl integrován do té HPE GreenLake platformy. Vidím tam, jakou mám kapacitu, jakou mám rezervu kapacitní, vidím tam nějaké propočty, jak dlouho s tím vydržím a tak dále. Pochopitelně tam mám nákladové centrum, kde vidím, co jsem spotřeboval, kolik mě to stálo, kolik se bude platit. V dnešní době dalším tématem je udržitelnost, sustainability, tak ani my nemůžeme být v tomto ohledu pozadu a je tam pochopitelně i dashboard, který mi ukáže, kolik to prostředí vyprodukovalo CO2, jaké byly spotřeby jednotlivých částí, může dát nějaká doporučení, co s tím, jak to zoptimalizovat. Čili to velice moderně pojatý systém, který se zabývá veškerými potřebnými aspekty a kromě jiného samozřejmě, a to je asi v rámci tohoto semináře to nejdůležitější, a to je ta bezpečnost. Takže máme hybridní přístup, hybridní cloud. A teď, jak je to s tou bezpečností? No, bezpečnost je jedna z inherentních součástí celého konceptu HPE GreenLake.
Takže poskytujeme, ano, cloudovou zkušenost napříč on-prem versus cloud, ale poskytujeme bezpečnou. Zákazník vždycky vlastní svoje data. Ne my, ne partner, vždycky zákazník. Celý design té infrastruktury je založen na moderních bezpečných principech. Zero Trust je samozřejmost. To znamená, ničemu se a priori nedůvěřuje. Vše je nutno autentizovat. Používají se identity, používají se role. To znamená, každý má to správné oprávnění. Provoz té služby je oddělen pochopitelně od těch vlastních aplikací a jejich dat. Potřebujeme auditovat jakýkoliv zásah. Technologie k tomu jsou zase součástí toho celého, čili máme tady hybridní IT, které je takzvané hybridní záměrně díky designu a součástí toho záměru jsou přesně ty bezpečnostní principy. A kromě toho, v rámci toho HPE GreenLake je řada produktů, které přímo adresují některé bezpečnostní rizika. V první řadě je potřeba si říct, že HPE GreenLake v sobě zahrnuje ověřitelnost na každé úrovni. To znamená, tady je slide, který v podstatě ukazuje, že je to de facto i jedním z popsaných rizik v rámci směrnice NIS 2, kdy je potřeba tu infrastrukturu, pokud mám nějakou svoji on-premovou, zajistit už od výroby přes dodavatelský řetězec. To znamená, v případě, abych byl konkrétní, v případě HPE GreenLake produktů, pokud bude součástí řešení například nějaká serverová infrastruktura, tak zákazník ji objedná u Crayonu, našeho partnera nebo přímo u HPE, zaškrtne se příznak Trusted Supply Chain je vyžadován a od toho momentu se server vyrábí v továrně ve speciálních podmínkách. Po výrobě se uvede do takzvaného tranzitního módu, kdy není možné na něj nahrát žádný firmware, který by byl potenciálně nebezpečný. Převeze se k zákazníkovi, nainstaluje do serveru, zákazník ho pomocí předem obdržených kódů odemkne a až lokálně na místě se aplikují potřebné firmwary. A další ta technologie, která tam potom nastoupí, je takzvaný Secure Silicon Root of Trust, to znamená celý řetězec vzájemného ověřování, které jde od nejnižší vrstvy, od vlastního čipu, který je připájen na základní desce toho serveru, který ověří firmware, který je nad tím, ten ověří bootloader. Pomocí ověřeného Secure Bootu se tedy naloaduje operační systém a dál ty vyšší vrstvy, tak, aby bylo zajištěno, že do žádné té vrstvy se nemůže dostat žádný škodlivý kód. Čili na každé úrovni skutečně nižší vrstva vždy ověřuje tu vyšší a funguje to tímto způsobem až do úrovně toho workloadu. Říkal jsem také v průběhu povídání, že máme i v rámci GreenLakeu konkrétní služby a produkty, které adresují rizika právě popsaná v té směrnici NIS 2, nebo alespoň některá z nich. To znamená, pokud vám přijde konzultant například z Crayonu, provede analýzu, gap analýzu, uvidí se, že tady v této oblasti jsou mezery, tak je skutečně velmi dobře možné pokrýt je řadou produktů a as a service řešení, které jsou k dispozici v rámci HPE GreenLake. Těch řešení je k dispozici velké množství. Pro představu, abychom se i my v HPE v tom orientovali, tak existuje PDF, které se jmenuje MapBook, které má 200 stran a na těch 200 stranách je právě popsáno jedno řešení po druhém, které je k dispozici. Čili já tady vypíchnu jenom několik málo z nich, protože čas se nám krátí. Máme k dispozici pokročilý nástroj pro zálohování a recovery. Samozřejmě umíme nabídnout i v rámci GreenLake klasická řešení, Commvault, Veeam, Micro Focus, ale máme k dispozici i řešení, které je označeno HPE GreenLake for Backup a Recovery. Už jsem ho tady nastínil, které umí zálohovat velmi efektivně z on-premu do cloudu, z cloudu zase někam do jiného cloudu, zkrátka univerzálně napříč hybrid cloud prostředím. Máme řešení HPE GreenLake for Disaster Recovery, to už jsem tady popisoval, to je to, které je postaveno na softwaru Zerto a které umí velmi efektivně v datovém streamu těch vlastně
dat, která mi proudí do disaster recovery prostředí, tak zjišťovat nějaké nesrovnalosti, které mohou být způsobeny tím, že mi tam působí někde nějaký ransomware a šifruje nějaká data. Supply chain security, o tom jsme právě mluvili. Možná nevíte, že součástí Hewlett Packard Enterprise je velká divize pro síťová řešení, jmenuje se Aruba, která má řešení od velkých switchů pro datová centra až po bezdrátové přístupové body. A Zero Trust je jedním ze základních principů, který se zde využívá. No a pochopitelně řada z těch rizik je nutné adresovat nějakou konzultační službou, která je k dispozici jak od našich partnerů, jako je Crayon, tak samozřejmě i případně od HPE Consultingu. Čili to je jenom drobný výňatek z toho, co je k dispozici. Je možné potom v případě potřeby v jiné seanci rozebrat nějaké konkrétní oblasti podrobněji. Nicméně v tuhle chvilku bavili jsme se o síťových řešeních, o HP Aruba. Hewlett Packard Enterprise na jedné straně je organický růst a na druhé straně, protože organický růst by nestačil, tak jsou prováděny akvizice. Některé jsme zmínili, Zerto, Opsra. Nyní probíhá akvizice Juniper Networks, takže zase dojde k posílení na té bezpečnostní straně, zejména v oblasti řešení pro firewally a pro síťovou bezpečnost obecně. Čili to je něco, co není hotovo, ale co probíhá, kdo by to nezaznamenal. A pochopitelně těch akvizic bylo daleko víc v dalších oblastech. Bavili jsme se Operations Management, to je ten OpsRAM. Bavili jsme se na začátku i o oblasti umělé inteligence. Tady došlo před časem k akvizici Pachyderm, to logo je vidět zhruba uprostřed, což je software pro data pipelining, data processing, když potřebujete nachystat data pro pozdější trénování nějakého AI modelu. Tak přesně tohle je jedna z těch kostiček, kterou k tomu potřebuju. Determined AI, to je druhá kostička, to je zase rozsáhlé prostředí, kde můžu řídit ten trénink těch modelů nad těmi konkrétními daty. Využívat klastry resursů typu GPU, jednotky, GPU akcelerátory a zase řídit k ním přístup, verzovat. Vše vede k tomu, a to je zase na rozsáhlé další povídání o AI, které tady nemáme prostor zahrnout. Čili mohli bychom o každém tom logu tady dlouze mluvit. Nicméně je zde vidět, že společnost Hewlett Packard Enterprise investuje dlouhodobě do oblasti hybrid IT, hybrid cloud, do moderních řešení a má s tím úspěch. Tady jenom v několika číslech, jak HP GreenLake je přijat našimi zákazníky. To znamená, má to skutečně vysoce rostoucí trend, ať už se týká počtu zákazníků, počtu partnerů, kteří s námi spolupracují, velikosti nějakých dat a tak dále. Nebudu se tomu více věnovat, protože čas se velmi krátí. Tak už možná jenom shrnutí na závěr. Doufám, že jsem trošičku osvětlil, co bylo míněno tím heslem bezpečný cloud, který přijde k vám, když vidíte někde HP GreenLake, bezpečný cloud, který přijde k vám. To znamená, je to nějaký náš koncept, nějaká naše strategie, jak realizovat hybridní IT prostředí s jednotným volantem, s jednotným řízením pomocí HP GreenLake platformy a se zabudovanými bezpečnostními mechanismy a s produkty, které přímo adresují některá bezpečnostní rizika. S tím bych vám poděkoval za pozornost. A protože vlastně ten náš přístup je v souladu a v synergii s přístupem našich partnerů právě typu Crayon, které jsou velmi dobře schopny na tomto přístupu stavět a dodávat služby s přidanou hodnotou, tak s tím bych poděkoval za pozornost a předal slovo dál Mirkovi Holušovi právě ze společnosti Crayon. Tak já velmi děkuji za slovo. Jak to už tak bývá, tak kolegové mi nechali krásných 4,5 minuty.
Takže já se pokusím z těch oblaků a z těch záležitostí se dostat teď trošičku zpátky a zkusím pro vás shrnout to, co jsme slyšeli. Je to samozřejmě extrémně obtížné, protože jak kolegové i předeslali, ta problematika je natolik obsáhla, že bychom o ní mohli mluvit asi půl dne, možná i celý den, ale zkusme si na závěr teda říci, jak dál z NIS. Já bych zkusil ještě do té naší problematiky a do té naší diskuze nebo webináře ještě vložit jeden rozměr, a to jsou peníze. Já bych se rád vrátil úplně na začátek, kdy Tomáš popisoval situaci s možnými pokutami a chtěl bych znovu zdůraznit, že na rozdíl od GDPR, kterouž to problematiku asi mnoho z vás bralo tak, že to byla agenda, která se nějak ukončila, dál se s ní nepokračovalo a nikdo nepotřebuje to dál řešit, tak tohle je něco, kde bychom chtěli dvakrát podtrhnout, že nás to čeká. Všechny nás to čeká. Zdůrazním znovu i 6 000 subjektů jenom tady u nás v České republice a zkusme opravdu se zamyslet nad tím, že tohle je záležitost, které neutečeme. Vzhledem k tomu, že máme teďkom březen, tak se dá říci, že je nejvyšší čas. Já bych skoro řekl, že už je 5 minut po 12, protože když jste u kolegu slyšeli, kolik oblastí je třeba řešit v rámci té technologické agendy, které se dostanou na tomto slajdu, tak opravdu toho času nezbývá moc. Ty peníze, ta hrozba té pokuty a naše zkušenost i ve spolupráci se společností HPE za ta léta, za ty dekády, co už spolupracujeme, jsou takové, že pokud se skutečně něco nestane, tak lidi mají tendenci i v podnicích ta rizika, řeknu, minimalizovat nebo dívat se na ně tak, že něco takového by se nemělo stát. Myslím si, že tento přístup v tuto chvíli už není na místě a opravdu ta NIS 2 tady bude a čeká nás to od začátku příštího roku a je to něco, k čemu se musíme všichni dohromady postavit. Takže pár nějakých bodů, které bych byl velmi rád, kdybyste si odnesli z našeho webináře. To znamená, za prvé, NIS 2 je tedy technologická agenda. Já znovu nebudu procházet tady to, co tady vidíme na tom slajdu, ale všechny ty záležitosti, které tady vidíte v levé části toho slajdu, jsme my schopni ve spolupráci s HPE pokrýt našimi společnými řešeními. To znamená, ať už se rozhodnete jít do klasického veřejného cloudu, nebo ať půjdete směrem s námi třeba do řešení ve spolupráci s HPE, s GreenLakem, to znamená s nějakým hybridním řešením, odneste si prosím, že Crayon ve spolupráci s HPE všechny ty důležité oblasti je schopen svými řešeními pokrýt. Takže my říkáme a chtěli bychom, aby to bylo takovéto motto, které si odnesete z našeho dnešního webináře, že NIS 2 je pro nás všechny opravdu příležitost. Pokud jsme i v organizacích někdy měli problém sehnat peníze nebo nabudgetovat peníze na to, abychom řešili věci tak, jak by se měly řešit, tak tohle to je oblast a teď je ta doba, kdy ty peníze určitě dostaneme, protože ta hrozba té případné pokuty je natolik vážná a dokázala by ochromit společnost nejenom z pohledu lokální pobočky, ale vzhledem k tomu, že se počítají procenta z celosvětového obratu, tak může tu firmu zasáhnout velmi výrazně. Takže na závěr možná jedna věta, pojďme společně ochránit vaše data, identitu a pojďme předejít těm potenciálním bezpečnostním incidentům tím, že začneme spolupracovat. Obraťte se na nás, pojďte s námi tohleto řešit, pojďte o tom s námi diskutovat. My jsme připraveni, tady na posledním slajdu, který samozřejmě budete mít k dispozici taky, jsou kontaktní údaje na ty z nás, kteří měli to štěstí a radost moci dneska prezentovat tady tento webinář, ale samozřejmě vidíte tam i QR kódy, kde se dostanete k dalším detailům, k dalším informacím. Ale doporučoval bych za nás, pojďme si na to sednout, pojďme si udělat další společné sezení, kdy si ty jednotlivé oblasti projdeme a kdy si připravíme i nějaký časový plán, protože na to bych apeloval asi nejvíce. Je čas si teď ten časový plán připravit a být schopní v tom zbývajícím čase, kterého skutečně není moc, zrealizovat
alespoň některé agendy, které budou třeba zrealizovat. Takže já bych si dovolil za společnost Kreon ještě jednou poděkovat mým přednášejícím, to znamená jak Tomáši, tak Láďovi ze společnosti HPE, že jste námi tady strávili čas. Myslím si, že to byl dobře využitý čas. Na druhé straně děkujeme za návštěvu. My bychom rádi v těchto typech webinářů pokračovali, protože si myslím, že ta osvěta je extrémně na místě a potřebuje i v nějaké kondenzované podobě každý z nás dostat do hlavy to, co je třeba udělat. Takže na závěr moc vám děkujeme, že jste s námi tu hodinku strávili, kontakty máte, no a budeme se těšit na příště. Moc děkujeme.